persoane de origine română care lucrează în administrația locală de acum. La GEP validée par dans le processus par le PIT et Africastan. According to the amount and the types of minerals, after the minerals have been grounded into a minute powder, it comes to the crucial step for the enamelers to decide the portion of different minerals. Sichrových dní zahřát. Poláci se nemusí omezovat na svařené víno a teplou medovinu, stejnou službu jim udělají nalévky. Doba vánočních trhů je jim zvlášť příznivá. Co to je nalévka? Ovocný likér, který má doma skoro každý Polák a který si většinou vyrobil sám. Recepty na nalévky se dříve předávaly z matky na dceru a přesný výrobní postup byl součástí dědictví. Králem likérů v Polsku je Karol Majewski. Nalévky vyrábí sám ručně už 40 let a dodává i pro prezidenta. Čvány s ovocem má seřazené jako vojáky. Pestrost jeho nabídky si můžete ověřit na facebookovém profilu zápisníku. Náš varšavský zpravodaj Petr Vavrouška ho navštívil v jeho domácí firmě. Produkce nalévek polevá na tom, že zaléváme ovoce. Výroba likéru je jednoduchá. Nejrůznější druhy ovoce zalijeme 70% alkoholem a veďbánu postavíme na slunce. Začíná tak proces macerování, říká mi na úvod expert na polské nalévky Karol Majewski a jdeme k němu na zahradu. Toto máme před sebou pigve, bardzo dobré. Tady vidíte naloženou kdo? Ovoce pro likéry. Tak tady mám cípek, hlo. Zhruba tak po 6 až 10 týdnech, podle toho, jaké je počasí, se pak ovoce nasákle alkoholem lisuje. To, co se vytíšně, to potom se znajduje v těch gonšorách. Vymačkaná šťáva se pak nalije znovu do demižonu. Podle potřeby dochutí kořením a zředí tak, aby likér měl od 20 do 30% alkoholu. To v různých zbiorníkách, bečkách, v gonšorách, to je akorát trošku pík. No a tady v různých sudech, bečkách a kanistrech pak moje likéry zrají. Neprodávám nic, co je mladší.